Tak já vás zdravím u druhého videa. Nejdřív se podíváme na to, proč se vám nelíbilo tady první video. To byla spousty dislikeů proti jiným. Tak někdo mi tam psal, že je to nesmysl, to, co říkám, a že programování jako takové nekončí a podobné. Takže tohle video se bude jmenovat Teorie a pak Praxe. Nejdřív jsem si samozřejmě nechal vypsat definici programování. Tady mi odpovídal, že programování je psaní kódu, ale já jsem mu řekl, ať mi udělá obecnější definici programování. A ta je, že programování v nejširším slova smyslu se odkazuje na proces, který poskytuje instrukce nebo pravidla, aby k řízení nějakého chování. Tohle je nejdůležitější věta. Prosím, kdo se na toto video bude dívat a kdo to s věcmi myslí vážně, radši než učení se nějakého for loopu v Pythonu, učte se momentálně obecné definice a vlastně významy slov, protože AI jako takové nahradí kódování. Za vteřinu se podíváme proč. Kódování ve smyslu transformace lidského jazyka do strojového kódu. Takže programování je definování sady instrukcí pro člověka, mašinu, biologický organismus, je to tady popsáno, pro cokoliv, tak to myslíme slovo programování. Kódování je psaní kódu v nějakém programovacím jazyce, řekněme. Ale lidé se taky dají programovat a programovací jazyk lidí je lidština, po případě podprahové zprávy. Teď máme definici programování. A teď se podíváme na to, proč tady strejc mele, ty věci, co tady mele. Můj nejoblíbenější tool je toto. Úplně já jsem se toho opravdu zamiloval. Já se chci stát tím komitrem. Aspoň budu pomáhat s tím, kdo to půjde. Pomalu. Tady už jsme i na Discordu. Baví se tady o obrázcích a tak. To, co já jsem tady hlásil issue s obrázkama, kde pak ona je. Oni mi to asi zavřeli. Tady, on to zavřel. Aha. Aha. Jo, já jsem si nevšiml, že tady duplicit. Jo. Dobrý, já jsem si nevšiml tý issue, dobře. Chtěl jsem tam, aby to četl obrázky, i Solid, aby četl obrázky, to je jedno. Tenhle tool. Podle jeho vlastních slov tady v blogu. Ten projekt mám rád se strašně moc důvodu, má dost stárů, má... Pak je tady blog, jo. Má hodně stárů a ten člověk se nezabývá jenom tím kódem, ale opravdu tím žije. Tady je, že Aether napsal 7% vlastního kódu a to je May 24 ještě před sonetem, jo? To znamená, že to číslo si myslím bude jenom stoupat. A tady jsou SVE benche a on je na 26,3% s Aetherem, teda Aether s GPT-4 očko a opusem, ale vyšel sonet, takže věřím, že tohle to může být na 30. Tam záleží, jak jsou složený agenti, já se tím dneska budu zabývat. Ale to je ten důvod, proč tady melu celý ty ptákoviny o tom, že boti budou programovat všechno. Protože je to, já už jsem to říkal na svých přednášce, na kterou si můžete podívat, je to 579 dnů od toho, co vyšlo GPT-3.5 pro veřejnost. 579 dnů je rok a něco. Jedna celá šest roku. Takže 1,6 roku a jsme od toho, že GPT-3.5 jste byli schopni přesvědčit, že 1 a 1 je 3. A halucinoval až to LSD. Já jsem musel asi sežrat všechno LSD, co bylo. Že halucinoval asi teda dost, co si pamatuju, já jsem si s ním moc nehrál. Mě zase tak nezajímal, protože to bylo tenkrát ničemu pro mě. Já jsem si hrál akorát s autogerem.
Teraz autogram, autogpt. Moc jsem ani nechápal ten princip, čemu je to vlastně dobrý, co jsou agenti dobrý, jo. Takže teď jsme na nějakých 26,3 v SVE Lightbenchi, pak dali, že tady je 18,9 v nějakým tom Hardbenchi, SVE, to je test, ten SVE bench je test toho, kolik to naprogramuje samo, bez dotknutí se GitHub issues, když někdo dá GitHub požadavek, tak on si ho najde a naprogramuje ho se vším, co potřebuje okolo. Devin měl mít o 13,9, ale protože sleduju zajímavý kanály, tady vlastně Mentatbot, oni vydali Mentatbota, já jsem teda neviděl a on není úplně open source, Mentat je open source, ale Mentatbot za to chtějí docela dost peněz. Já si tady s dovolením potom půjčím tady tenhle obrázek. Open image in new tab. Tady. Tohle je přesně to, co jsem chtěl. Jo, to je. Já se issue, ale nemusí být GitHubí. On si najde data, naplánuje, napíše testy a buď to submitne, anebo to naplánuje znova a executne. To je nejprimitivnější. On tak má fungovat i ten SVE bench, teda i Aider v tom SVE bench modu. Na GitHubu jsou i kódy k tomu, k této věci. A tady někde, kolik toho, jo, 38,33, kdy oni tady neuvádějí Aider. Ale to je SVE bench light, to znamená, že to je ve srovnání s tímhle. 26,3% a tady je 38,33. Pro ty, co tomu teď úplně nerozumí, tak je to, kolik procent to vyřeší úplně samo, bez dotknutí se klávesnice. Zadáte mu, on vlastně si je žere sám, oni to i prodávají nějak. Já jsem tady někde viděl, ukazovali pricing. Jo, a jo, tady je pricing. 10 code commitů za 35 a 50 code review. Tady je 1000 code commitů, 5000 code review za 2800, tohle už je za cenu programátora. Mi to přijde teda docela drahý. Mentat Clay, tady je to. Já jsem ho zkoušel a moc úplně mi nevyhovoval. Aider je úplně jiná liga. Jo? Až komunita dotáhne Aider. Já se tím chci zabývat osobně. Nenašel jsem zatím takový projekt, ale chci Aidera udělat z něj bota prostě a to není, tady je i jak se vlastně Aider jak se rozšiřuje configuration, ne, troubleshooting example, more info, jo. A tady je nějaký scripting Aider, jo, dá se to normálně vytáhnout do Pythonu a můžem z toho napsat potom bota, ale tohle to je začátečnický video, takže tímhle se úplně zabývat nebudem a to je jenom proč melu to, co melu. Já se tím zabývám intenzivně ve strejcové podání, znamená 24 hodin denně 3 měsíce. A předtím jsem už moje první video, co jsem točil, o tom, jak programovat s AI, za co se mi co všichni strašně smáli. Já jsem tyhle tooly ještě neznal, programování s AI před půl roku. Tak jo. Tady jsem prostě normálně, jak to asi děláte všichni, jakmile vyšel GPT 4 ze 128 000 tokenama. Měsíc potom, myslím. Já jsem to udělal až měsíc potom, ale už jsem to takhle používal, takhle jsem chtěl ukázat, jak se to dělá. Jak to teda dělám já. Jak ho používám, prostě jak se jedu s ním chaty, protože 128 000 tokenů už je na dobrý. To se dostaneme k další zajímavé věci. A 128 000 tokenů už je jako na programování fajn. No a teď jsme na tom, že tahle věc řeší 30%, řekněme, že to bude řešit se Sonetem a s nějakým vylepšeným. Tam už je to jenom o té agentský flow. Jo, tam to, ten Aider naprogramuje cokoliv. Ale tam je to jenom o tom, že je to potřeba testovat a protáčet to kločko, jak jsem to tady ukazoval. Tam jako, to není raketová věda. Jo. To
takzvaní zkušenější programátoři, kterých tady určitě bude spousta. Co jsem včera četl ten komentář od toho člověka, který vypadá, že tomu teda fakt rozumí. To je ironicky myšleno, jo, to je jedno. Tak tady tohle flow udělat v nějakém langchainu, langgrafu nebude problém. My jedeme langgraf langchainu v AI týmu, který je nejrozšířenější na světě. Předtím jsme používali Autogen od Microsoftu, mně se to docela líbilo, ale tak a nevím, jestli to je všechno v teorii, protože říkám to, co říkám, že nejenom, že věřím já, ale tady pánové, kteří jsou chytřejší, já si to všechno necucám z prstů. Tady je s co-founderem. Flex tasks. Jestli to někoho zajímá, tak tady je u Dvarkeše Patela, který se baví se všema z AI komunity, těma jako top lidma, tak tady to je spoluzakladatel John Schulman, OpenAI spoluzakladatel, a on říká, že GPT-5 je zaměřená na programování. Moje podezření je, že GPT-5 učí skrz programování reasoning, to znamená jako, tomu říká český reasoning, prostě odůvodňování těch věcí. Jo, takže jestli si myslíte, že se budou plovat kódy, tak nebudou. Jestli si myslíte, že potřebujete rozumět kódům, to tady byl další argument, tady Franty, který ho jsem vyzval, jestli chce, tak ať si se mnou jde jako dát nějakou coding challenge. Tak tady ten Lojza říkal, že co to tam tvrdil, jo, že těm kódům určitě musíte rozumět a musíte to znát tam a zpátky. V téhle lekci si ukážeme všechny ty důvody, jak se tady přemýšlí a proč tady tyhle ty argumenty jsou liché. Takže vezmeme si, já jsem viděl takovou přednášku hezkou, tady od, teď já to asi nenajdu, protože já tady toho mám teraturu. Já to fakt asi nenajdu. Tady tohle to si pusté, tohohle člověka, je to 8 měsíců starý a on tady na tohle přednášce mluví o tom právě úplně božský, víte, co je tohle? To je Apollo programovací jazyk z roku 1966, kdy si mysleli, jako, že to je super, a to je Conveyova Game of Life naimplementovaná v tom programu. A jestli tady ty Lojzové všichni, co tvrdí, jak jako se musíte učit kódovat a já nevím co všechno, pak si sednete k něčemu takhle kryptickému, je úplně jedno, co jste se naučili v kódování, je to úplně pust, protože to stejně nikdo nepřečte, jo, spálně, jen tak jako prosrandu, jo, tak, je to fakt dobrá přednáška o filozofii toho, že píšeme kryptický programy, že ta Conveyova Game of Life je naimplementovaná v podstatě, jak on to tady ukazuje, že tu můžete mít, tady trend je, came about 1957. Tady je 1957 ve Fortranu, zase Conveyova Game of Life. Mě by zajímalo, jestli tohleto jestli tohle dá, tak normálně hodím záda, protože to už bych hodil záda. To není, on to nezná. On nezná Apollo. On na to přišel, že to je Game of Life. On si teda dobře typnul. Jestli to dokáže rozluštit, když to je Game of Life. Dobrý, tak tím nebudu se zabývat tím, že asi nezná Apollo and what this code does. A tomu to dám ještě jako uřízlý schválně. A to se to šup. Ne, umřu.
Jo, tady bych chtěl vidět Frantu, jak přijde a tady celý tohle to na první pohled hned ví, kde se děje, co se děje, jo. To je nějaký větší program. Řeknu, aby mi v detailu... Tak, to se dostáváme k tomu prvnímu. Je absolutní začátečník. Může být schopný procházet program, dokud umí číst. Protože si to nechám okomentovat do posledního řádku, já se ho můžu ptát, co je rovná se a jak, proč je ten symbol tak, jak je. Můžu se ho ptát do každého bitu na to, co to vlastně dělá. Ano, je to žeroucí čas, ale tím se v podstatě to programování učím, když chci, respektive programovací jazyky. Jo, když nechci, tak je mi to bůř, tady to beru jako nějakou černou krabičku. Stejně. Franta určitě používá Linux, nebo tam ty, co mi to tam, teda Linux, sorry, vidle, ty, co mi to tam komentujou. A vidláci jsou zvyklí, že vemu nějaký exe soubor, takzvaný exe, čili execute, a pustí to a ono to něco dělá. Super. To je tak asi na stejný úrovni, jako když si nechám botem napsat kus kódu a ono to něco dělá. Jo? Nebo mám nějaký knihovny, a určitě všichni čtete všechny knihovny, které si cpete do kódu, že jo? To bych jako chtěl vidět tam Francouze, jak si čte všechny knihovny, které má ve svých frameworkcích. A je to vlastně black box, že jo? Pokud to funguje, je to super. Je to input-output. Něco tomu dám, ono mi to něco vrací. Jo? Nepotřebuji to znát dokonale. Pokud se tam vevnitř něco rozbíjí, tak dobře. Jdu to spravit, ale zase na to můžu použít AI. Teď všichni tady straší, security díry za prvý. Jo, jakoby, jenom taková informace. Tady je marš 20. GitHub udělal bota, který automaticky fixuje security vulnerability za programátory, který to teda píšou ručo fučo. Jo, to je jakože AIčka nejsou úplně blbý na to. A ta další, co jsem tomu chtěl říct, jo, máte potom přece tooly, jako je SonarQube, kdy tato věc je dělaná na to, je to open source zase samozřejmě. Že po commitu můžete to dát tady SonarQube a SonarQube počítá i Brain Overload. Já ho furt nemám rozjetej produkčně u nás ve firmě. Ale můžete prostě tyhle věci říkat. Nebo ona říká, jestli tam nejsou potenciální díry. Projíždí to, já nevím, kolikrát typem analýz. On existuje i open sourceový alternativy Schneck, tady no, Snick, tady Schneck, tady Schnecka, omluvám se za děti, ale to je standard tady, tak, oni mi tady totiž hřbou, Schneck a teď je Kli, já nevím, jestli to tenhle, jo, a je Schneck 5000 starů a měl by kontrolovat díry. Kory. Jasně, nenajdete všechno, ale mě by zajímalo, který programátor jako dělá kódy bez děr.
všichni se tím ohání, jak jsou strašně secure. Já jsem nastoupil do Etnetery, tak první úkol bylo, že si tam dělali srandu admini z prgačů. A měli jsme za úkol najít díru v kódu, co tam jeden člověk napsal, že asi díry jsou všude, tak to prostě si to napíše AIčko. Jestli mi dokážete, že AIčko píše děravý kód, tak budu rád. Klidně to tam dolů do komentů, dejte mi tam linky, narepujte mi to tam. Tak. Tím jsme se dostali k tomu, a to bude další lekce, takže samozřejmě můžete nadávat to, aleluja. Ale dostali jsme se k tomu, že jsme tady u toho našeho nesmyslného snakea, který nefunguje. Jo. A já nevím, jestli ho rozjedeme. Tak. A teď. Otevřu si to ve svém oblíbeném Vimu. Vy si to otevřete v jakém chcete editoru, když je to vy. A rozhodně ne VS Code a tak, nebo vás budete krásně nadávat, to vím, jo. Napište se vy, jako pak. Ne, NV chat, tohle je dokonce ještě lepší než, než můj Lunar Vim, já mám Lunar Vim. Tohle. Napište se tohle, já, jako, má to víc starů. 23 000 starů. Jo. Je to potom jako takový lepší, řekněme. Tak, tak je to víc lightweight, můžete to mít přímo na mašinách a je s tím větší sranda. Jako třeba, když udělám i, tak to mám rovnou v clipboardu, jo? Ale takový jako docela zajímavý. No, takže tady máme nějaký monstra, blbosti, pekoty, já nevím, co to dělá. Jo? A protože nevím, co to dělá, tak uděláme Aider. Ne, jde. A teď snake. Šup. A teď řekněme, že jsem ten úplný junior. A teď. Make very expressive and extensive debug messages for the whole code. Já jsem to zase neříkal česky, ježiš, pardon. Jo, já jsem, no, jsme v Čechách. Tohle vyjde. Pardon, řekl jsem mu, ať mi udělá velmi jako vypovídající debugové zprávy, co ten kód dělá. Jo, to je první technika. Vy ho necháte napsat kód a potom ho necháte tam napsat debugy. Šupiky, bupiky. Switchnul jsem si Aider do dark modu. Ten bílej mi vypaloval oči. Mimochodem, jakmile vidíme týpka, který má bílej editor, tak ho do firmy nebereme. Dobrý, ne? Máme takový indicie, prostě, co budete zase jenom hejtěte, všude mě hejtěte, já to miluju, protože to za první nečtu. A za druhý to posouváte mezi další lidi. A to musíte pak chápat, jak ty alga fungujou. Komentujte, hejt, dejte tam repový hejty. Já mám bílej. Woo. Ježišmarja. Došly tokeny. For the first part of udělej debug první poloviny programu, velmi expresivní debug hlášky. Expresivní není české slovo. Tak. Hele, řekl jsem mu půl programu, tak uvidíme, no, protože oni dojdou tokeny, on má output jenom 4000 a chudák se snažil, makal. A tam není jako bot, on to chce úplně bezagentský, toho Aidera, jo, zatím. Takže on tam není agent, který by to protočil, který by dojel by mu tokeny, on by řekl next. Řekl by přijeli další. No, tak doufám, že to tady dopíše. To je odpověď na první otázku, co s tím. AIčko mi tam nabili nějaký kódy. Tak. Udělej velmi expresivní debug zprávy pro druhou polovinu programu. Tam, kde ještě nejsou velmi expresivní debug zprávy. Můžete se s tím bavit česky, no, to je docela zábava. Tak. Jo. Tohle už by Frantum trvalo nějaký čtvrtek to tam napsat do toho kódu.
je úplně boost, že nevím, jestli tady je random blabla, dělá to, co chci, nechci, to prostě black box, ale je to black box. Je to black box ve smyslu, že je to open source, já do toho vidím, kolik open source kódů jste četli. Já jsem jich za 20 let fajtí přečetl, pár, dost. Jo, a někteří jsme dávali i na hovno kód, a to nebyly open source kódy. To bylo, co jsme nalezli, tak jakoby, jo, když se tady o tom budeme bavit, co jsme dávali třeba na hovno, co to je? Oh, bad gateway. Tady je nějaká kalkulačka od nás, co jsme tady pastli, co jsme našli. To je třeba taky, jo, tohle. A tak, ale tohle je od nás, no, tohle je kvalita. Je to třeba. A pak, tady byly ještě další, no, to jsou bomby. Tady se můžete tak podívat, jak to tam lidi smrkají. A pak nadávejte na AIčka. Tak. A proto... No, nic nevím. Obdečím se, hops. No, to se mi nechce. Tak. A co pak nám bude snečit dělat, hops? Ježišmarja. Těch debug messagí. Tam jede dost. Hop, hop. Jo, my jsme skončili u toho, že když já... Au. Jo, protože to... Au. No. Debug zprávy jedou extrémně rychle v nějaké smyčce. Udělejí debug zprávy jenom o událostech v kódu, jenom když se něco změní, když se zmáčkne tlačítko, když narazí monstrum do hada, když se stávají tyto klíčové události a obzvlášť když se přidává nové monstrum po dosažení score 10. Já to nechám přeblejt. Jo. Říkám, a teď si můžeme povídat o tom, že je to těch 500, kolik 579 dnů nebo co, jo, kdy to neuměl, kolik je jedna a jedna. Včera jsem viděl rozhovor s Dariem a Modem, nějaký kousek. Ten model stál vytrénovat Sonnet asi 100 milionů dolarů, jestli to jsou tako, tak, co oni pouštějí za infa, jo. Říkal, že teď jsou už v tréninku modely za miliardu dolarů, trénink. Že se dostanou v roce 2025 a 2026 na 10 miliard dolarů a v roce 2027 pravděpodobně se dostanou na trénink modelu 100 miliard dolarů. Jo, to je jenom tak pro představu. To je jenom jako, můžete se učit programovat. Mimochodem v US Spray enormně opadl zájem o nějaký tutoriál, kódovací videa. Můžete se učit srsepem a kladivem. Dobře, já si tady pojedu s rotační turbosekačkou a pak uvidíme, kdo vás bude zaměstná. Mimochodem mě nikdo zaměstnávat nemusí, já jsem majitel firmy, takže... To je o tom, že... Jednorožci prej v Americe, jako firmy miliardový. Pojedu. Pořád to vypisuje moc debug messageů, hups. Teď mu to dám. Stále se vypisuje extrémní množství debug hlášek. Prosím, oprav to. Na, jsem ho poprosil. To jsme se zbavili už s klukama. Na tý střední. To je, protože to tam je v nějakým vajlu. Jo, tady v tom vajlu jedou nějaký debug hlášky. Tady asi nejsou vám ukáž. Ha! No, a už to spravil. Dobrý. Hop, sežral jsem. Hop. Hop. Tak, to je cíl této lekce. To budou hejty. Jak řezník. Puc. Aha. Dobře. Tak, super.
Po dosažení skóre 10 není přidáno nové monstrum do hry. Potřebuji, aby po dosažení skóre 10 bylo přidané nové monstrum do hry, včetně veškerých debug hlášek. Pro ty, co neví, co je slovo debug, si to můžeme tady... Jaký, je strašná sranda, já jsem fakt přestal googlit, že vysvětli mi slovo, že smíte být pouze líní, jako psát a číst. Takže úplně nejextrémnější skill, já jsem se to teda učil a moc mi to nešlo, je tohle. Rychločtení. U nás to, jak on se jmenuje? On studoval o rok vejš než moje máma a je to takový zvláštní týpek. Rychločtení. Jak on se jmenuje? Já si teď nespomenu. Jo, to je on, myslím. David Gruber, jo, je David Gruber. On... To je týpek. Začínat se má tam, odkud vycházíme. Takový zvláštní týpek. Já jsem to teda od něj nedělal, já jsem to dělal na mobilu, nějaký, jsou na to i aplikace. A tohle, když se naučíte, tak je to docela dobrý. Pak ty informace vstřebáváte trošku rychleji. Aha, napište česky. To je dobrý. To se třeba pak přitom naučíte anglicky. Já to jen říkám takhle česky, protože jsme v Čechách. Programování vývoje softwaru znamená to ladit, odstraňovat chyby. Ladit, odstraňovat chyby, jo? Vždy, když nějakému, nejsme ve škole, takže vždy, když nějakému pojmu nerozumíte, je super jít a hned si to nechat vysvětlit. U Google to museli googlit a až na třetí stránce jste se třeba něco dozvěděli v teratunách textu. Tady s těma Loizama, on vám to řekne mnohem rychlejc. Jak Claude, tak GPT. A GPT není můj favorit, takže můj favorit je Claude. Já doufám, že z Claude bude AGI. Mně se líbí i Dario Amodei jakoby víc než Altman, protože Dario Amodei není businessman. A když ty firmy vedou businessmeni jako Steve Jobs a Bill Gates, tady ty smradloši, tak z toho pokud dopadnou totální blitky. Z Google se taky stala blitka komerční. A Dario Amodei je vědec. A je to člověk, který dělal neurobiologii, myslím, a programování. Jo. Neurobiologii a computer science. Tak, to náš hád. Au! Hele. Play again. Tak zase musíme naplayovat. A může... Jo. A pořád je to programování. Je to jako... Já neříkám zatím, nebo... Řekněme třeba, že do roka, a to je takový můj odhad. Si můžete napsat boty. Hele, jsem to zase zpátky. Můžete i hejtovat, jak neumím hrát Snake. Trefil jsem to. Hop. Jo, stihlo jsem to. Skoro 9. Já jsem... To snad není možný, jo. Zase tady hraje Snake. Programování mašiny je důležité, že jsou to písmenka. New monster... No tak! Snake collided with itself. Player is invincible. Co to je? Tak, vůbec tomu nerozumím, proč se tohle stalo. Jo, takže, ono, bohužel, Aider nemá, já mu to nahlásím. Já chci, abych řekl voice a musel to potvrdit dvěma entrama, protože tam chci ještě něco dopastit. Jo, abych řekl voice a ještě to tam mohl dopastit, on to jinak hned posílá. Já mu to hned nahlásím. A toto je vypsáno a hra končí. Stane se to vždy, když je přidáno nové monstrum. Tak. Blablabla. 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 Zase budeme
muset nahrát do 10. Neříkám, že je to dokonalé, ale myslím si, že je to rychlejší, než to psát. Kolik máme tohle video? A to jsem jako blekotal a pekotal 35 minut, no já to budu se snažit mít kratší. Přetěším na ty hejty. Mám ve svým řeznicí nasekaný kejty. Řezníka můžete hejtovat. Já bych vám dal, no. Ukažte, tady jsme. Já. Tak. Já. To zohnu s... Já. Třeba spolu vytvoříme dokonalého hada. Au! Jsem idiot. 3, 6, 8, modrý. 9. Co je to, co pupej? On jezdí hrozně rychle. Pak si tam uděláme tak... Aha. Mhm. To je divný. Aha. Tak. Při přidání nového monstra se hra zasekne na chvíli a toto je v logu. Prosím opravit. Jo. Mě by zajímalo, jako, možná jako prgač byste to jako naprgali, třeba rychleji, já nevím co. Ale, hele, tohle se občas stane, ne? A on to jde hned opravit, takže to je commit message. Mě zajímalo, kolikrát jste pustili svůj kód na první buch. Takový... Puc. Nevím, jak to bude dělat. Puc. Hele, máme tady rovnou zlatou. Já nevím, jestli on toho snacka furt nezrychluje, aby mi to dělal složitější. Dosáhnout skóre 10. Tak dobrý. Dosáhl jsem to... Je to programování, no a takhle si hrajete, takhle si to s ním vyměňujete. Prostě... Chvíli to trvá, no. Já neříkám, že je to 1000% rychlejší, ale když to uděláte agentama, to je jako výuka tohle úplně nejjednodušší ptákovi, no. Já bych tohle třeba v životě, jako, ukažte, tohle bych asi jako nedal, ani kdybych se jako pokakákoval, už tohle si starat. Hop, hop, hop. Dobrý, já jsem jenom chtěl zkusit, že mě zabije, že jak to nebaguje jinde. Já vím, že si tam můžu napsat, že po dosažení skóre 1, že jo. Ukážeme další techniku, že debugujete. Hele, to je další technika. Přidej volbu na příkazové řádce, která bude minus minus debug. Pokud minus minus debug je zapnuto, přidávej nové monstrum po dosažení skóre 2. Jo. Budem si ukazovat, jak to dělá správně, ne? Nebudem teď čumět, jak straight hraje. Vždycky si to při debugu samozřejmě omezíte buď dataset, nebo to, co chcete dělat na mnohem rychlejší, jste nečekali. I pavouka, který ho děláme teď. Jste tady jak blbec, čumím na to, čím on prochází, mohl bych to dát jako mnohem rychleji, že bych v tom ranu, v tom běhu, ale hups. A nic se nepřidalo. No, tak je to blbě, to správně.
Počkat. Jo, já jsem nedal, já jsem blbec. Strejc něco řekne a potom si ani nepamatuje, co říkal. Au. Aha. Tady je debug mode disabled. Toto... Tady by mělo být... Ne, nechci to přidat. Aha, on tam dal jenom minus. Toto, já jsem říkal minus, minus. Ups. Debug enabled, hop. Tam je nějaký movement type patrol. Aha, hele, on se tam přidal. A teď já jsem si toho nevšiml. Takže... Udělej nově přidaná monstra zlatou barvou. A nebo udělej nově přidaná monstra náhodnou barvou. Schválně. On je nějaký pohyb patrol. Já jsem si říkal. Chase random patrol. Kde to vzal, ty movementy? Hele, proč jsou? On se tam fakt přidal. Já jsem ho viděl. Hele, už tam to funguje. Mě by zajímalo, jak dlouho to kóduje. Aha. Už je tam zlatý. Ono to funguje, kluci, holky, studulky. Hele. Aha. Snake collided with monster. Taky divný. To je jak kdyby... Já to musím zkusit. Teď už... Aha. Aha, aha, aha. Takže, ve hře máme chybu, monstra zabíjí hada pouze v případě, pokud se dotknou jeho hlavy, čili iniciálního stavu hada. Potřebujeme, aby monstra zabíjeli hada, ať se dotknou kterékoliv jeho části. No pak ho necháme ten program rozdělit, pak tam uděláme bludiště. A nevím, co se na tom naučíme. Tom, kromě toho, že budeme mít super háda. Hele. Hop. Je tam nějak moc. A hlavně... Ne! Tam toho ani nevidím zas. A teď musíme, aby se mě dotkli jinde. Někdy chcete prohrát, nemůžete prohrát, někdy chcete vyhrát, nemůžete vyhrát, to je ty hry, kdo to vymyslel. Dotkni se mě. Aha. Momentálně je ve hře pořád chyba. Místo toho, aby monstrum zabilo hada, když se had dotkne monstra, tak je monstrum sežráno hadem. Pokud se monstrum dotkne hada v jakékoliv jeho části, hra končí prohrou. Oprav kód. To je super, jak to hned přeložit do angličtiny. To je funny. Je tady hrozný vedro. A mě to děsně baví.
Mě to tak strašně začalo bavit. Víte, co to je? Jestli jste někdy něco programovali, já jo, pro mě to bylo utrpení nejvyššího kalibru. Čuje, furt to tam matlat jak prasopec. Takhle je to lepší, ne? Jak mu co chci. On to udělá. A zase to nefunguje. Dotkni se mě. No, dobrý, ale... Mod Patrol. Možná si to necháme na příště. Jo, furt jakoby... Aha. Je to zvláštní, furt to tak buguje. Monster Touch Snake. To je asi špatný algo na to, kdy on se ho dotkne. Protože teď se ho podle mě... To je... Já nevím. Co to dám na GitHub a musíte si to zahrát. Protože já teď fakt nevím. Jestli... Dobrý! Teď se mě dotkl na ocasu. Hele, vypadá to jako... Prohlásíme, že je to funkční. Jak to udělat, jak to teď dělají. Jak vydávají ty hry, řekneme, že to je funkční. Pak nasbíráte user feedback. Jo, a tady můžete mít logy. A tímhle způsobem stejně. Jak jako debugujete program, že? Můžete si pouštět tracy, tady jak se to jmenuje. PHP jak ono se to jmenuje? Sentry ne. Datadog ne. Oni ani nejsou pořádně nahoře. To já to nemůžu najít. New Relic, Sentry. Tak tady stejně to žádný z nich není. Já už to nepamatuju, jak se to jmenuje, my to teď nepoužíváme. New Relic, Xdebug, Sendry. Můžete mít tool, kde uvidíte... Cache Grind Graphy. Hej, tohle to je open source, když tak. Takhle se na to pak dá dívat, jak jsou ty call stacky a jak to prostě funguje celý, co se kde volá a můžete si z toho udělat graf. A tak dál, ale je nějak, tady jsou call stack grafy a oni jsou pak hezčí, jo, a stejně si tam většina programátorů to echuje, jak jsem to udělal já, dáte si tam debug a když to posíláte pak do LLM, tak on tomu pak rozumí, on rozumí na každém řádku, co se děje. I Devin to tak dělal v těch prezentačních videích. Ale já nemůžu najít to, co jsem chtěl ukázat, ten tool, a teď si nevzpomenu. No, to je jedno. No, tak tohle je druhá lekce, která byla taková ukecanější, řekněme, a pojďte ty hejty kejty.